Počkej, Johanko, jakýho má kamaráda Leon. Ten se jmenuje Cappuccino. Je to rozmazlený kocour na Kanárských ostrovech. Tamhle vidíš moře vzadu. A ten rozmazlený kocour, on chce být pořád doma. No, tak snad ho Leon naučí, jak se má pohybovat v té přírodě. Tak pozdravuju tě a přeju ti krásný hry s tvým kocourem a s tvým Leonem, protože ten Leon je taky tvůj, já ti ho jednou půjčím, až se setkáme na jaře za pár měsíců, tak ti přinesu Leona a budem si vyprávět všechny naše pohádky. Tak ahoj, Cappuccino a Leone, a řekněte, my chceme vidět Johanku, naši sluneční kamarádku. Ahoj, čau čau.